Ahojky všichni, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude zase takové, nevím, jestli tomu můžu říkat sociální, ale každopádně dnes si chci s váma popovídat o věci, která se jmenuje body shaming. Jak už jsem v nějakém videu říkala, z mýho kanálu se pomalu stává sociální projekt, ale vůbec mi to nevadí, protože bych mezi lidi ráda šířila nejenom nějaký vtipný příhody, u kterých se může člověk zasmát, ale i také důležité věci, nad kterými člověk občas může popřemýšlet a změnit svoje staré názory. Zase před videem vás chci moc poprosit, abyste šli na můj Instagram, protože tam najdete určitě hrozně moc zajímavých věcí o mém životě, který nenajdete tady na YouTube. Nedávno jsem se tam mimochodem barvila vlasy, takže bejt váma se tam podívám, protože je to tam fakt zajímavý a občas tam najdete mega trash. A taky vás chci poprosit, abyste mi dali like na tohle video, protože já se snažím a pro vás to není těžký dát like, nic to nestojí a pro mě je to veliká podpora. Takže prosím, dejte mi like a jdeme na video! Připravila jsem se pro vás přímo definici, co je body shaming. Body shaming neboli hanobení, dehodnocování nebo zesměšňování někoho na základě jeho fyzického vzhledu, především postavy. To byla krátká definice a teď vám to podrobněji vysvětlím, řeknu, proč je to špatně a proč ve 21. století by měl body shaming úplně zmizet. Možná pro vás teď je slovo body shaming úplně nové a vůbec nevíte, co to je, ale můžu říct, nebo 100% si myslím, že každý z nás se někdy v životě s tady tím potkal. Vemu tady příklad ze svého života, kdy já jsem skončila s gymnastikou. Já jsem teda dělala hrozně dlouhou dobu gymnastiku a teď jsem s ní skončila a za rok se z takového člověka stal takovejhle člověk. Tady někde hodím fotku mojí postavy a to si myslím, že jste viděli i na TikToku. Já v tu dobu jsem se cítila úplně komfortně ve svém těle a úplně skvěle, než mi lidi začali říkat, že jsem hrozně tlustá a mám strašně tlustý stehna. Po tady těch slovech jsem začala být extrémně zakomplexovaný člověk. Reálně jsem se nechtěla koukat do zrcadla na moji postavu, protože jsem se přišla strašně tlustá. A takhle začaly i moje takové menší problémy s zdravím, jak fyzickým, tak i hlavně mentálním, protože pořád jsem si říkala, že jsem hrozně tlustá a měla by hubnout. No a tak jsem všude na internetu četla, jak tady mám rychle zhubnout a tam bylo něco jako, že nejeste rok, pijte vodu a zhubnete 50 kilo za den. Co? Prostě tam byly všelijaký diety a tady to všechno jsem zkoušela, což pro zdraví je úplně hrozně špatně. Pro fyzické zdraví, pro vaše tělo je to špatně a i pro mentální, protože reálně jsem počítala kalorie, prostě když jsem zhubla kilogram, tak jsem byla nejvíc šťastná, ale pak, když jsem teda zase začala jíst, protože jak víte, když nejíte třeba 2 dny a pak začnete jíst, tak prostě se vám to 2x zvětší, ten váš objem nebo vaše hmotnost. Takže jsem zase nabrala třeba jako potom 1,5 kg a brečela jsem, byla jsem naštvaná a prostě moje mentální zdraví bylo taky jako na úrovni, no. A co vlastně tady tím příkladem chci říct? Tady ty všechny problémy bych neměla, kdyby mi tehdy nějaký hloupý děcka neřekli prostě, že vypadám tlustě. A problém je v tom, že to samý možná děláte i vy a neuvědomujete si, jaký to může mít pak následky pro člověka, který mu to říkáte. U nás na základce byly taky strašně zlí lidi, kteří si posmívali prostě lidem, kteří mají nadváhu, což je úplně nesmyslný, protože nadváha prostě neexistuje. Pokud se cítí člověk komfortně ve svém těle, tak nemáte právo mu prostě říkat, že je tlustej, nebo hnusný, nebo že má prostě nadváhu. To jako nemáte právo vůbec říkat. Jenom doktor vám může říct, že máte prostě nadváhu. Až přijdete k doktorovi, on vás prostě začne měřit a vážit a řekne, hele, asi byste měli trochu zhubnout, protože prostě už to není zdravý, tak ano. Ale vy, jako obyčejný člověk, tak to prostě nemáte právo říkat, pokud se vás na to někdo nezeptal. To je věc, kterou jsem potřebovala říct, protože i doteď občas počítám kalorie. A to už je to fakt jako dlouhá doba. Je 21. století a myslím si, že každý vzdělaný člověk by měl být tolerantní a věc jako je body shaming by neměla vůbec existovat. Takže pokud jste do dnešního dne něco takového dělali do dnešního videa, než jste se koukli na to, jste to dělali, tak prosím přestaňte, řešte radši sebe, svůj vzhled a svoji váhu. Všechny moc miluju, doufám, že jsem změnila třeba něčí názor nebo myšlenku a uvidíme se u dalšího videa. Pa, pa!